Tak, Františku, nastal ten čas. To jako, co se děje? To dostávám kopačky. Kopačku, kopačky, ale můžeme zůstat přáteli. To já teda nevím. No to byste ale měl vědět, protože jak se rozejít a zůstat přáteli, tak to je právě téma našeho příštího branče. Tak mi povězte, o co vlastně kráčí. Aha, téma je outplacement. Ano. Čili outplacement, který má ten podtitul, jak se rozejít a zůstat přáteli. Tak, co je to vlastně outplacement? Pojďte to vysvětlit, ten pojem. Outplacement je právě, jak se rozloučit s lidmi, když ta doba je nějakým způsobem těžká. Do outplacementu vstupujeme v různých situacích, čili při nějaké reorganizaci, ale třeba taky při nějakých těžkostech. A teďka se potřebujeme rozloučit s některými lidmi, což není vůbec jednoduchý, jak jsme to viděli tady v souvislosti s tady s touto kopačkou nebo s těmi kopačkami. A taky je to ale nezbytný se nějak v dobrém rozejít a nějak ty lidi na cestu vybavit, protože my se můžeme potkávat i po tom rozchodu, ať už jako zákazník té společnosti, taky i třeba může nastat situace, že po čase se k sobě vrátíme. A ten smysl je ten rozchod bez nebo s co nejmenším pocitem křivdy. Mm-hmm. Čili abych vlastně byl stavu k té firmě mít nějaký vztah, který nebude zatížený jen tímto rozchodem a nebudu kolem sebe šířit tu negativní náladu. A to je jeden aspekt toho outplacementu, ještě tady je druhý, protože vždycky to nějak taky zacloumá s těmi lidmi, kteří zůstávají. Ano. A čili já potřebuji komunikovat i s těmi lidmi, kteří zůstávají. Takže to mám vlastně jakoby dvě roviny. Jedna s tím odchozím zaměstnancem a druhá s tím, co zůstává ve firmě. Rozumím tomu správně. Ano, když se na to podíváme z tohoto úhlu pohledu, jsou tady ti lidé, kteří zůstávají, kteří odchází. U těch odcházejících já je potřebuji nějak vybavit na cestu. Ano, jak přesně je vybavím já jako firma, která propouští? Třeba, nebo těch programů tady může být celá řada a tím hlavním cílem pro ty odcházející lidi je, aby co nejdříve byli stavu si najít zaměstnání, ve kterém budou spokojeni. Uh-huh. A proto ta propouštějící firma se snaží naučit ty lidi, protože když tam pracovali třeba dlouho, tak ani nikam nepsali své životopisy. Uh-huh. Taky třeba naučit je psát životopis, ale taky uspět u toho výběrového řízení, čili seznámit je s tím, co je může čekat. A tohle to všechno bude na tomhle tom našem business branchi. Uh-huh. Zmínil jste předtím i zaměstnance, kteří v té firmě zůstávají. Těch se samozřejmě odchod těch jejich kolegů týká taky. Uh-huh. Co přesně dělá firma pro ty stávající zaměstnance, aby neměli pocit, že v příštím kole půjdou oni? Ano. Ona samozřejmě potřebuje s nimi komunikovat a seznámit je s celým tím procesem, aby tady nerostly nějaké představy malování toho čerta na zeď, protože když lidi malují čerta na zeď, tak se nesoustředí na svoji práci. Hmm. Potřebuje jim komunikovat právě to, jaké jsou situaci, co od nich očekává, co se vlastně mění a dát zprávu především těm lidem, o které hodně stojí, čili pověřit je něčím, co bude mít nějakou svoji relevanci, vážnost, důležitost v tom dalším fungování. Máte třeba nějakou zpětnou vazbu od firem, které tento outplacement provozují? Jak se to daří, jak se daří ty zaměstnance, kteří odchází, vybavit pro ten jejich budoucí zaměstnanecký život? Ano, obvykle se sleduje, i když je to samozřejmě náročné, protože lidi odchází, nejsme v tom bezprostředním kontaktu, ale součástí toho programu outplacementu je přeci jenom sledování, jak se těm lidem daří v tom horizontu toho jednoho roku. Dál už je to těžko představitelné, ale v tom horizontu jednoho roku jsme rádi, když ta větší polovina z těch odcházejících má svoje zaměstnání nebo si otevře třeba i svoje podnikání, že dokáže se realizovat na tom pracovním trhu. Ještě mi řekněte, jak může agentura Motiv P prakticky pomoci firmám, které bohužel z nejrůznějších důvodů musí propouštět. Jak jim může prakticky pomoci?
Jednak tady tím business branchem, na který můžete všichni přijít, taky vlastně těmi programy, které právě zvyšují tu šanci uspět, čili jsou tam třeba virtuální kurzy, jak si najít zaměstnání, ale taky ten virtuální kurz nejenom pro ty odcházející, ale kteří taky organizují ten outplacement a my jsme připraveni do toho vstoupit poradensky, čili jak zorganizovat ten outplacement, abychom ošetřili komunikačně všechno to, co se k tomu váže. Čili to je jedno, samozřejmě těch vždycky ty podoby toho outplacementu jsou rozmanitý, taky můžeme hrát takovou roli toho koordinátora, protože myslíme si, že i když nejsme rekrutmentovou firmou, takže můžeme mít kontakty na řadu rekrutmentových firm, které se znásobují, když to není jenom jedna, tak znásobují ty šanci na uplatnění se na tom trhu práce. Takže jednoznačně agentura Motiv P pomáhá tam, kde je potřeba. Ano. Tam, kde je potřeba a i v souvislosti s outplacementem. Děkuji vám za rozhovor. Prosím.